tam po vyučování ti ukážeme školu. Co to dneš, jak ukážeme, když stejně se nevidí? Neboj se, věř, ne. Marku, pojď honem domů. Je tady paní profesorka, nabídla nám tu operaci už tento týden. No, já jsem tady vzadu u garáží. Dobře, a zvládneš to? Jo, zvládnu to sám. Už jsem na cestě. Dobrý, tak opatrně. Ahoj. Děkuju, Jano. Já asi zítra jdu na kliniku. To znamená, že až se vrátíš, tak budeš vidět? Možná jo. Ty jsme se tam stěhovali.
do penzionu. Dobrý den. Tak co, jak jste se měli o prázdninách? Jo. Vám, že jste aspoň všichni teda. Tak jdem, pojďte. Zvědavá, jak mu ta operace dopadla. No jasně, že jsem zvědavá, Marek mi do telefonu nic neřekl. Holky, to určitě bude dobrý. Když mu to přece slíbil. Snad to jo. Doktoři nemůžou nic slibovat, co když jim to nemůžu. To je pravda. Jsi přesně taková, jakou jsem si tě celou dobu představoval. Cože?